Dobrý podvečer nebo dobrý večer. Já se teda teď přesunu úplně někam jinam. První jsme se pohybovali teda pod povrchem zemským, pak jsme se přemístili na oběžnou dráhu, kde jsme se pohybovali nějakou první kosmickou rychlostí. No a se mnou se podíváme někam úplně dál a to v podstatě konkrétně ke kometě 67P Churyumov-Gerasimenko, na které se podařilo v roce 2014 podařilo přistát Evropské kosmické agentuře. Já obecně děkuji moc vlastně Vojtovi Pleskotovi, kterého tady nevidím dneska, že mě pozval, abych tady dnes prezentoval. No bylo vtipné to, že když jsme se domluvili, co bych vlastně jako téma měl přinést, tak jsem si říkal, tak když je to Science to go, tak uděláme kometa to go. Takže když se mi podaří potom ta kometa vyrobit, což jste si asi někde přečetli z nějaké anotace, tak to potom rozflákám kladivem a můžete si kousek odnést. Jako jo. Poločas rozpadu je asi 2 hodiny, takže když přijete domů s blátem, tak je to jako klasika. Jo. To není, že by ten efekt se projevil jinak. No a vtipné bylo to, že on mi teda říkal, jo, hele, tak přijď, to bude dobrý, vaříme kometu, jo, pak si někdo něco odnese a tak. No a pak jsem najednou zjistil, že myslím, že to bylo 21.12. měl profesor Kulhánek na fakultě elektrotechnické ČVUT vlastně povídání o kometách, jestli z vás někdo byl přítomen. A najednou jsem zjistil, že bude taky vařit kometu a že dokonce podle našeho návodu. Tak jsem říkal, aha, tak to mi trošku vypálil rybník. No, rybník mi nevypálil, protože se mu to vůbec nepovedlo uvařit. Takže, nebo ne jemu, ale nějakému jeho studentovi. Takže dneska asi vám se pokusím ukázat, jak se to udělat má správně. Jo, takže tak, samozřejmě bude to nejenom... Byl někdo přítomen na té přednášce? Jo, jo, Petr bylo. Takže aspoň takto. No, já jsem měl dneska ještě jednu přednášku pro zahraniční studenty nějaké chemických středních škol a nebyl tam ani jeden Čech, tak vám řekl v rychlosti takovou fajn jako vtipnou zprávu. Vy už jste asi podle té anotace a všeho možného přijďte na přednášku, jste zaznamenali mé příjmení, já se tak fakt jmenuju. Akorát dneska tomu vtipu nikdo nerozuměl, protože byl anglicky teda, jako jo. Takže vlastně nikomu byli tam Portugalci, Norové a Chorvati, tak jsem se ptal, jestli i v chorvačtině jako takové slovo podobné není. Jo, takže ten icebreaker, který normálně funguje na českých přednáškách, dneska nezafungoval. Tak, obecně já jsem tedy pracuji pro ESERO, nevím, jestli někdo z vás někdy slyšel. Je to zkrátka European Space Education Resource Office. Je to vlastně hlavní projekt ESA Education pro podporu vzdělávání v Evropě. Takže my vytváříme nové metodiky, jako třeba ta kometa, aby v podstatě mohli učitelé na českých školách použít téma spaceu, protože je strašně sexy pro další výuku a tak dále, výuku fyziky, matematiky, přírodovědy, chemie a tak dále. Jo? Takže to je, kde já pracuji. Tak, no, a když budeme povídat teda o těch kometách, obecně jsme si řekli, že to bude jmenovat život komety, tak bychom si měli říci, kde ty komety vlastně vznikají, jak se rodí, jaký mají ten život a tak dál. Tak začneme u toho, kde se rodí. Ony v podstatě, ty procesy, které tady byly na začátku formování sluneční soustavy, byly poměrně jiné a dost jiné, než které pozorujeme dnes. Ono totiž, i když se podíváme do samotného příběhu, kde se tady vzala voda, spousta lidí si dlouhou dobu myslela, že právě vodu na planetu Zemskou, na planetu Zemi, přitáhly komety. My jsme ale opravdu zjistili to, že tomu tak není. Že tomu tak není a nemohlo tomu v podstatě tak býti. Protože komety ve finále vznikají úplně někde jinde, než odkud pochází voda, kterou máme tady na Zemi. O tom budu potom při vaření ještě dost vyprávět. Jde o to, že naše sluníčko, když vlastně se formovalo, když vzniklo, tak bylo velmi aktivní, mnohem aktivnější než dnes a mělo velmi silné, vyzařovalo velmi silné záření. A v podstatě dělo se to, že velmi, velmi lehké plyny byly v podstatě tím slunečním větrem odfouknuty pryč. Odfouknuty pryč tady z těch nejbližších oblastí, kde se formovaly ty terestriální planety, které my známe jako je Merkur, Venuše, Země, Mars.
A byly tyhle ty plyny odfouknuty dále do oblasti vlastně několika astronomických jednotek od Slunce. Astronomická jednotka je jinak, jedna je 150 milionů kilometrů přibližně, 149 milionů 600 tisíc kilometrů. Byly odfouknuty teda dále do oblasti, kde nyní právě pozorujeme ty obrovitánské planety, jako je Jupiter, Saturn a dále. A tam byly dále tyhle ty plyny odfouknuty. A najednou tam se to opravdu, tam v těch oblastech najednou ta voda, o které my se bavíme, kterou nacházíme tady na Zemi, tak tam teprve byly dostatečné podmínky, byla tam, řekněme, dostatečně velká kosa na to, aby stuhly. A to se bavíme o vodě teda té, která potom byla přitáhnuta k nám na Zemi. Proces ještě vysvětlím. Ono ale ty komety, absolutní většina těch komet, my si máme data z 11 komet a 10 z nich má v podstatě složení své vody podobné tomu, nebo stejné tomu, z jakých krystalů vodních, z jakých vodních krystalů, které nám se vlastně byly za Kuiperovým pásem a v Oortově oblaku, tak takový druh vody z těchto krystalů, z prapůvodu vlastně formování sluneční soustavy, tak takový typ vody oni mají. To znamená, když to ještě jednou zhrnu, to znamená, vodní krystaly, které obsahují komety, jsou z mnohem větších vzdáleností, než ta voda, která byla nakonec v podstatě v těch bližších vzdálenostech okolo Jupitera a Saturnu. No a co se dělo? Oni se nám začaly formovat najednou planety jako je Jupiter, Saturn a tak dále. A to už jsou celkem velká dělesa, že jo? Která najednou dokáží tady tyhle ty takzvané planetizimály, to znamená, řekněme, kameny nebo slepence z různých sloučenin, dokázaly najednou gravitačně vychylovat. Můžete si představit, tady to máme i krásně nakreslené jako kruhové oběžné dráhy. No a když si představíte, že takovýhle Jupiter se najednou objeví, zrovna když tento Jupiter se nám pohybuje na své oběžné dráze, je velmi hmotný a najednou se mu v dráze vyskytne nějaké těleso, nějaká ta planetizimála, která má třeba 100 kilometrů, dost velký šutrák, že jo, obsahuje spoustu vody, té vody, která nakonec byla zanesena k nám na Zemi, tak on v podstatě udělá co? Proletí okolo, nebo spíš ta planetizimála proletí okolo, gravitačně ovlivněna v podstatě touto extrémně hmotnou planetou, vychýlí ji a najednou to dělísko, ta planetizimála, najednou nebude mít kruhovou dráhu, bude vychýlena a stane se eliptickou. Jo, v podstatě takovýhle je předpoklad toho, že nám tělíska zanesla vodu na naši planetu, protože vlastně jejich původní kruhová dráha byla vychýlena a začaly bombardovat vlastně tu terestriální oblast vnitřní části sluneční soustavy. Tak, komety jsou ale teda jiný příběh. Komety nám pocházejí z mnohem větších dálav, jsou opět samozřejmě ovlivněny extrémně těžkými objekty, jako je třeba právě Jupiter, Saturn, Uran, Neptun a tak dále. A vychylují jich oběžné dráhy, stávají se eliptické ty dráhy a jsou vlastně vystřelovány gravitačními praky do vnitřních částí sluneční soustavy. Jo? Takže tak, to bychom měli, kde se rodí ty komety. No a abych to tak nějak jako proložil, tak teď půjdu vařit. S tím, že tady mám takový slide, co tu kometu vlastně tvoří. Tak, já k tomu budu povědět. Slyšíte mě jinak dobře všichni? Jo? To je super. Tak, podívejte. Budu možná zároveň říkat, co panu profesoru Kulhánkovi chybělo, aby uspěl. Lavor měl, super. Co neměl, tak byl takový nějaký petop. Mimochodem, když si budete chtít tuhletu kometu uveřet doma, klidně můžete, klidně si pište návod, budete jak Láďa Hruška, nebo babica, já myslím, že ten doma nevaří. Takže klidně můžete, takže pytel nezapomenout, může být rozhodně menší než to, co já vám tady teď ukážu. Tak. To znamená, máme připraveno nějaké prostředí pro to, abychom tady ty všechny sloučeniny začaly sypat a lít. Já si vezmu s dovolením i plášť. Jak jsem říkal teda Prokopovi, že nebude to cákat, ale já si plášť vezmu. Tak, abych vypadal aspoň nějak. Tak,
A teď půjdeme na to. To znamená, co potřebujeme? Potřebujeme nějaké důležité pojivo, že jo? To znamená, pokud vezmeme... Dobře, můžeme tady půl roku zametat a najdeme dostatek prachu na to, abychom to dohromady slepili, jo? Ale to dělat nebudeme. Použijeme klasickou hlínu, takže klidně vezměte hlínu a použijeme ji jako pojivo. Chyba, kterou udělal pan profesor Kulhánek, nebo spíš ten student, pardon, to bych to hodně křivdím, tak oni použili trošku písku, ale fakt jenom trošičku, tak ji tam jenom nasypali. Ne, my potřebujeme alespoň 5 lžic, to znamená, kdo si píše, tak klidně 5 lžic, jo. Takže, 1, 2, 3, 4, 5. Samozřejmě, hlína, ta by se na kometě asi nevyskytovala, že to je asi logické, ale my to prostě použijeme, chápeme, že to je pouze pojivo, které my budeme tady používat. Můžu to dát tedy pryč. Tak, jak jsem říkal, jak je to s tou vodou? S tou vodou to aspoň část z vás pochopila, že v podstatě ta voda, která je na kometách, je jiná voda, nebo na většině z těch objektů je to jiná voda než ta, kterou máme tady na Zemi. Já tam dám tu normální, jo? Tu naší. Tak, přibližně 300 ml, kdo si píše. Může být pitná voda. Prosím? Jestli může být pitná voda. No, určitě. Tak. Takže máme tam trochu vody. S tím, že ta voda, která tedy se vyskytuje, na kometách, ta voda, která se teda nachází v tom Oortově oblaku a Kuiperově pásu, tak ta je, prosím, má mnohem větší podíl těžké vody. Těžká voda, to je v podstatě H2O, kde vodík má v podstatě deutérium, není to čistý vodík, ten, který známe, v podstatě v jeho jádře máte jak proton, tak neutron, takže těžká voda. Jo? A ten podíl samozřejmě vy normálně pijete, když si dáte šálek vody, tak samozřejmě pijete i značnou dávku deutéria, ale úplně v jiném poměru, než jak je tomu na kometách. Jo? To znamená, máme vodu, máme nějaké pojivo. Co tam přidáme dále? Když si vlastně vyjmenujeme, to je dost dobrá pomůcka, vyjmenujeme si nejčastější prvky ve vesmíru. Dokázali bychom to? A já si myslím, že tady 100%. Co je nejčastější prvek ve vesmíru? Vodík. Druhý? Helium. Třetí? To bychom byli v atmosféře. Co bychom tam dali? Dali byste tam kyslík? Kyslík? Uhlík? A pak tam dáme dusík. Jo? Samozřejmě ve vesmíru je velké množství i neonu, ale já ho tak jako vynechám. Každopádně máme pět nejčastějších prvků ve vesmíru, s tím, že samozřejmě to helium obecně, když bychom si vzali nejčastější prvky na Zemi, tak bychom mohli jmenovat, že? Kyslík, vodík, dusík, uhlík. A helium, protože je chemicky inertní, tak ho prostě zase vynechám. Ale podívejme se na to, jo? Ten zákryt těch čtyř nejčastějších prvků, no, když se řekne, jestli jsme ve vesmíru sami, no tak si tu otázku položme. Jsme tvořeni z toho nejčastějšího, nejběžnějšího, co se ve vesmíru nachází. Jo. Tak, a já tam teda přidám uhlík, který jsme si řekli. Budeme si vlastně celou dobu hrát s těmi čtyřmi prvky, které jsme si teď vyjmenovali. Jo. Tak, a tam možná vysypal jsem vzal akorát množství. Takže přidal jsem uhlík. Kdo si píše, nadrťte si tušku, vyprázdněte krb, něco, jo? Použijte něco takového to. Tak. Kolik gramů? Já nevím, dva? Přiměřeně, přesně tak. Chceme ať to vytvoří, že jo, tu. To já tak budem. A ty struktury, ty složení se samozřejmě mění. Jo, takže záleží, kterou vyrábíme zrovna. Jo. Tak, no už jsem si dýchl, super. Takže, čpavek, amoniak, jo. S jakým vzorcem si hrajeme teď, když tam přidám amoniak, čpavek česky? NH3. Přidáme tam trošičku, přibližně jednu lžíci. Pokud budete doma, nebudete si chtít vyrábět, no asi ne vyrábět čpavek, ale kupovat čpavek, stříkněte tam trošku saponátu, něčeho, co prostě obsahuje čpavek a to saponáty, jar a tak dále obsahuje. Pojďme dále. Aminokyseliny. Použijem sojovou omáčku.
Ony obecně komety obsahují opravdu ten, nebo je potvrzeno, že komety obsahují minimálně ten tu nejzákladnější aminokyselinu, a to je glycin. A pokud se nemýlím, tak je to C2H5NO2. Je tady uvěchalý chemik. No, tak v podstatě, pokud chcete přidat aminokyselinu, jsem správně, jestli neví? Doufám, že jo. Vlastně to bude na záznamu, že jo, tak mě pak někdo zdrbe. A my tam přidáme v podstatě jako náhradu aminokyseliny, jo? Přidáme tam 6 kapek, kdo si píše, jo? Tak pojďme, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no. Jiná kometa, jo? Takže přidali jsme sojovou omáčku, protože v sojové omáčce jsou nějaké základní aminokyseliny. No, ne základní, už tam jich je celkem dost, jo? Takže přidali jsme aminokyseliny. No, tak. Rovnou říkám, čím levnější, tím lepší. Čím levnější, tím lepší. Všichni si pamatujeme na likérku Drak asi, že jo? Na tu slavnou, neúplně dobře aféru. Jde o to, že komety obsahují alkoholy. Jo, komet nebo alkohol obsahují. Například vždycky uvádím příklad kometu Lovejoy. Jestli někdo z vás slyšel, tak kometa Lovejoy bylo změřeno, že ona každou sekundu do prostoru vypouští tolik alkoholu, jako byste tam vylili 750 lahví vína. Jako jo, plýtvání, že? A v podstatě vy tam potřebujete přidat ale metanol. Už chápete, jak já mířím s tím tou cenou, že? Vy potřebujete přidat metanol. Samozřejmě to, co pijete, vy chcete primárně etanol, ale my tam dáme u té levné podoby aspoň trošku metanolu, protože vždycky toho metanolu aspoň trošičku pijete. Jo, opět dáme lžičku. Jo. Pan profesor Kulhánek se napil, že jo, předtím. Tam měli 42 vodku, myslím, pokud se nemýlím. Taky zajímavý vzorek. Takže teď jsme přidali v podstatě z těch hlavních surovin to základní, ale pořád, kdybyste se na to podívali, tak tam nic neuvidíte. Uvidíte takovou nevzhlednou kaši, která opravdu nikoho neoslní. Ale potřebujeme přidat něco velmi důležitého. A to je často to, co nám na tváři vykouzlí ten úsměv, když se koukáme na kometu. A potřebujeme tam přidat nějakého trošku toho kouře, že jo? A potřebujeme to obecně nějak slepit dohromady. Tak my, říká se, že vaříme kometu, ale my ji zamrazíme, jo? My ji zamrazíme. A zamrazíme ji něčím, co se na kometách v hojném počtu a množství nachází. A to je oxid uhličitý. Dneska jsme navštívili Linde. Ne, nezaplatili mi, abych je tady zmínil. Mám tady teda 5kilovou kostku suchého ledu. To znamená, to máme tedy oxid uhličitý, zmrazený pod minus 79 stupňů. Je to v podstatě to, co vidíme, že jo? Já myslím, že tady to nemusím vysvětlovat. To, co vidíme, není vypařování, ale sublimace, to znamená přechod přímo z pevného na plynné skupenství. Tak pro tu kometu, já jsem nikdy nepřišel na to, kolik gramů tam toho dát, jako jo. Vždycky tak jako od oka. Maminky vždycky říkaly bajvočko, že? Tak už použijem poprvé to kladivo. Mimochodem, když tu kostku takhle držím, jo, chviličku, proto mám ty rukavice, tak už teď mi mrznou ty rukavice, jestli to vidíte. Jo, takže ten proces je velmi, velmi rychlý. Zrovna Patrik tady, že měl nedávno přednášku s dusíkem, tak tam by to mrzlo ještě trošku rychleji. Že? Tak, já nám tady odkrojím kousek, pak se krájí u nás, jako, nevím, čím krájíte vy, ale... Tak, já vždycky... Já myslím, že tohle by mohlo být ideální. Uvařených jich mám možná i 100, bych řekl. A za celou dobu mi opravdu nevyšla dvakrát. Takže kdo to dokáže spočítat, když to dneska nevyjde, klidně uvařím potom druhou, jo? Abychom zvýšili pravděpodobnost. Tak, já si ten suchý led potřebuji nadrtit, jo? Čeká, tady jsou ještě nějaké kachle spíš než dřevo. Tak, natvrdo. Tak, to znamená, máme suchý led, rozdrcený. A nyní to jdeme vysypat sem do té naší kaše, abychom celý ten
celý ten úkaz opravdu dokázali vytvořit a zmrazili a dali mu celý svý tvar. Teď samozřejmě v momentě, když to tam vysypu, tak nám začne ten oxid uhličitý velmi rychle sublimovat a my potřebujeme teď udělat něco, co pan profesor Kulhánek nebo jeho studenti udělat nemohli, protože neměli ten pytel. A to pomoct tomu s nějakými silami. To znamená, teď potřebujeme, nechce se nám čekat ty miliony let, že jo? Jo? Nechce se nám čekat, než ta gravitace a elektrostatické síly udělají svoje, potřebujeme tomu trošku přidat. Necáká to. Tak. No se vám to vaří trošičku. Davide, jestli ten Demeter něco schytá. Tak, já cítím, že se mi opravdu pod rukami zhmotňuje kometární jádro, které opravdu, když ho teď vytáhnu, tak tím složením, když opominu teda tu sojovku, tu hlínu, tak by teoreticky měla mít ale velmi podobné složení. Tak se na to koukneme. Tak. A myslím si, že jestli vidíte všichni, kde máme ty reflektory? Vidíte ty gejzíry? Vidíte ty gejzíry? Všichni úplně? Jo. A to se zrovna povedlo. Jako, to se občas nepovede, on ten oxid uhličitý opravdu musí být na správném místě, aby to házelo takovéhle krásné gejzíry. No a co teď vlastně vidíme? My vidíme moment, kdy kometa se přibližuje ke Slunci. Protože viděli jsme ty oběžné dráhy, velmi protáhlé eliptické. Pokud budete velmi, velmi daleko, tak ta kometa v podstatě bude zamražená, nebude aktivní, potřebuje trošku přidat, že potřebuje přitopit pod kotlem. A to se stane až přibližně nějakých 5 astronomických jednotek od Slunce. Nejdříve, mezi dvěma až 5 astronomickými jednotkami od Slunce. Začne proces opravdu té sublimace, kdy se začne ohřívat a najednou uvidíte, najednou tady tyhle ty krásné gejzíry. Co se stane? Ona v podstatě kolem ní, kolem toho kometárního jádra, začne vznikat takzvaná koma. To je takový ten plynný obal okolo, který vlastně začne nám obalit celou tu kometu. A ten je držen vlastně samotnou gravitací té komety. No jo, ale problém je, že v momentě, když se stále přibližujeme, tak ten sluneční vítr působí ještě více a silněji. A najednou ta gravitace není dostatečně silná a začne se utvářet ohon. Začne se nám utvářet ohon. A ten ohon bývá ještě dvojí k tomu. Já vždycky říkám, když tohle ukazuju třeba dětem, rodičům a tak dále, prosím vás, když budete kreslit kometu, tak já chápu, že všichni známe, že běžíme a vlasy nám vlajou tam. Ale u komety je to trošičku jinak. U komety v momentě, když budete kreslit ohon, tak ten hlavní bude pryč od sluníčka. Takže pokud, já nevím, Lukáš je slunce, a já už ho obletím a najednou se budu vzdalovat, tak můj ohon nebude tady, já letím tam, jo, nebude tady, ten ohon bude tady, protože to je způsobeno sluníčkem. Samozřejmě, ten druhý ohon, tak ten je prachový. A to už jsou částice, umíte si asi logicky představit, kdy najednou tady ty turbulence, ty zemětřesení nebo ty kometotřesení v podstatě způsobují to, že jsou vyvrhovány i velké částice nebo prachové částice z té samotné komety a ty už jsou, no to je ten poločas rozpadu, a ty částice jsou najednou vyvrhovány pryč a ty už jsou ovlivňovány i dost gravitací samotné komety a ty už jsou, ten druhý ohon už je křiven v podstatě. Už to není jenom ve směru, ale už je to i ovlivněno gravitací samotné komety. Jak vidíte, celá nám zbělala, jestli jste si všimli té fotky, kterou jsme dávali na událost na Facebooku, taková krásná bílá koule, jestli to někdo všiml, pár lidí to lajkovalo, tak to byl výrobek z veletrhu vědy z minulého roku, kdy tam bylo tak dusno na veletrhu vědy v Letňanech, že tam v podstatě
tak skondenzovala a zmrzla ta atmosférická vlhkost, že vytvořila opravdu krásnou bílou kometu. A tady vidíme, že ta vlhkost je taky celkem velká, protože nám celá bělá. A to, co nám bělá tedy, tak je vlhkost zmrzlá tady z okolí. Obecně komety, jak se říká, jsou sněhové koule, bílé koule, kdo ví co všechno, prosím vás, to jsou černé šutry, jako jo. To má odrazivost asi 4%, to je jako byste se koukali na toner černý. Jo, to je jako extrémně tmavá záležitost. To znamená, tady tyhle ty bílé obláčky, jo, hezky se to kreslí. Jo, ale to je tak asi všechno. Jo. A jak vidíte, ty gejzíry už nám opadají, ale pořád tady ještě něco máme. Ono právě za chviličku budeme... A podívejte na to, už se nám drolí tady, koukejte na to. Jo, už nám úplně se začala drolit, vlastně celá popraskala vevnitř a bude se postupně rozpadat. A já ji pak budu moci ale aspoň tím kladivem rozbít, až bude trošku měkčí. A můžete si teda kousek odnést domů, ale budete jako prasata upřímně. Jo? Tak. No, ale tím jsme nedokončili život komety. Už to vezmu asi trošku rychleji. S tím, že jak ta kometa teda končí, jak ona skončí svou životnost. No, já to myslím na dalším slajdu. Tam mám jako výběr. Aha, tak nemám. Tak nemám. Tak jsem tam hodil asi jinou. Nevadí. Možná, že bych to měl na jiné. A asi nemám. To je jedno. Měl jsem tam výběr asi, myslím, 12 komet, které jsou slavné, minimálně, že jste o nich slyšeli z různých důvodů. A je tam například kometa Ison. Jestli někdo z vás slyšel, tak je to kometa, která v podstatě byla pohlcena sluníčkem. Vlastně, když to vrátíme, tak stalo se prostě to, že ta eliptická dráha byla taková, že tělesa, kolem kterých obíhala, měnila postupně její oběžnou dráhu, až najednou byla ta kometa, vlastně najednou letěla směrem do slunce a vlastně byla pohlcena. Dalším způsobem může být to, protože věřím, že spousta z nás slyšela pojem gravitační prak, trošičku jsem ho dnes i zmínil, to je právě ten moment, kdy vaše rychlost se mění kolem toho centra, kdy v tom periheliu máte největší rychlost, v tom aféliu máte nejnižší a vracíte se zpátky, tak ten moment, tomu se říká gravitační prak a toho urychlení. A ono se může stát to, že vaše dráha je taková, že ta kometa bude urychlena kolem toho extrémně těžkého tělesa, u nás se bavíme o sluníčku, a může být vymrštěna pryč mimo naši sluneční soustavu, už se nikdy nevrátí. Jo, prostě její rychlost bude úniková. Další, ten scénář, který může nastat, je vlastně logický. To, co jsme tady viděli, jak se nám najednou rozpadal a tak dál, ty komety prostě nežijí věčně. Ano, žijí miliony, třeba i miliardy let, záleží kolik oběhů, ale především postupně se rozpadají a může se stát, že prostě najednou vám ta kometa, na kterou jste byli zvyklí, pozorovat třeba heliovka, na to se koukáme všichni každý čtvrtek, že jo, takže se vám prostě rozpadne a už se nikdy nevrátí. Jo? Takže tak. A jeden takový pozitivní nakonec, na závěr, než přijde třeba nějaký dotaz, já jsem se zaprasil, koukám, já vždycky uvádím Perseidy. Znáte Perseidy, že jo? Myslím, že v srpnu vždycky se na ně koukáme. Srpen nebo červenec? Srpen, myslím. Tak se koukáme na Perseidy. Vlastně, co jsou to Perseidy? Jsou to nějaké, že jo, to jsou meteory, které prolétají, jsou vytvářeny v naší atmosféře. No ale to jsou pozůstatky z prachového ohonu komety Swift-Tuttle. A teď jenom logicky, jo. Zemi máme tady. Představte si, že tohle je Swift-Tuttle kometa, jo. Což ve finále ona má, myslím, oběžnou dráhu kolem 100 let. Kolem slunce. A to znamená, že naše Země se pohybuje po této dráze. Kometa se pohybuje po této dráze. Ono to tak trošku znamená, že ta kometa kříží oběžnou dráhu naší planety. To znamená, když tady jednoho dne proletěla, za sebou nechala tak trošku ohon, tak by se na to místo mohla i jednoho dne vrátit, že? A jenom otázka času, kdy si tady dáme takový vesmírný meeting
A tak jako můžeme se srazit, že? Existují, takže já vždycky říkám, že jo, to, co nám vykouzlí úsměv na tváři v podobě Perseidu, se jednou srazí z naší zemi a vymítí na ní život. Why not? Protože je to potvora asi 15 kilometrech. Jo? A to, co vyhubilo dinosaury, mělo asi 8 až 10. Teda to, co se říká, jo? Jenom co vyhubilo dinosaury. Ale to měl být opravdu balvan o 8 až 10 kilometrech. No a to tedy znamená, že bychom se jednoho dne mohli srazit. No a teď vás asi zajímají nějaké předpoklady, že jo, nějaké simulace. No, do roku 4400 existují simulace, kdyby se nemělo nic stát. Neznamená to ale, prosím vás, že 4401 najednou se to tady všechno vymítí. Ne, bohužel ty simulace už jsou natolik nepřesné, což je naprosto logické, protože všechny ty tělesa ovlivňují to těleso letící sluneční soustavou, že to nikdo prostě nedá ruku do ohně za to, že by se nic nestalo. A do roku 4400X bychom měli být v klidu. Takže kdo z vás tady bude, tak ji pozdravujte, třeba možná bude blízko. No a vám děkuji za pozornost, tohle je můj klasický for, on je to starý obrázek, jako nevím, kdo ho vytvořil, ale to je, jak se říká, jak by vypadala planeta, když by Země byla plochá. Nebo jak by vypadalo zatmění měsíce, když by Země byla v placka. Tak tady, to je trošku umocněné, jak by to vypadalo podle majské mytologie, jak vlastně drželi sloni a želva na svých hřbetech naši planetu Zemi. Takže tak, já vám děkuji. Kdo se bude chtít jít podívat, ještě se z ní trošku kouří, tak klidně pojďte. Já myslím, že Demeter to schytal minimálně. Jo. Takže. Hele, já ti dám rukavici. Anebo, jo, vezmi si rukavici. A když možná rozsvítíme to, tak to půjde ukázat i. Tamhle. Super, tak já ji možná vezmu a ukážu. Už se z ní kouřím výrazně méně, ale myslím, že to každý viděl z vás. No, nebo budeš ty ten, kdo to obejde a ukáže? Ale pozor druhou rukou, no. Jako teď už to těch minus 79 nemá, jo. Jo, takže ta skondenzovaná vlhkost. Jo, takže toť prosím kometa. Kometa to go, tak Atanas je kometa.